Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, lehni, osm, lehni si tam, devět, deset. Kde? Tady. Ukáž. Tak tady umíme zlato. Jo, tady mě dobré zlato. A umít ruce, jo? Ukáž. Ty jsi fakt našla zlato? No. Luci, připravíme ruce? Přilákejte gorilu na kuřátko na grilu, kuře dobře upečte a pak rychle, a pak rychle. Přilákejte gorilu na kuřátko na grilu, kuře dobře upečte a pak rychle, a pak rychle. Přilákejte gorilu na kuřátko na grilu, kuře dobře upečte a pak rychle, a pak rychle. Přilákejte gorilu na kuřátko na grilu, kuře dobře upečte a pak rychle, a pak rychle. A kdo uteče, ten vyhrá. Paráda. Neslyším. Dobrý, pojďte. Tam byl někdo tam? Hanis, pojď.